Já jsem si po každém utkání říkal, když jsem zpracovával fotky, a jaká je to krása, že já mám dva skvělé, naprosto špičkové fotografy, jeden je Pepa Poláček, Pepa je tamhle, jeho sekce fotek je tady zde, takže pro Pepu potes. A Benny Kostečka je tamhle, to je tamhle ten chlápek v té průvodní košili, jeho sekce fotek je tamhle, tak prosím ještě pro Bennyho. A já jsem vždycky přemýšlel o tom, že by bylo hrozně krásné jejich fotky ukázat jinde jenom než na internetu. To se nám tady konečně dneska podařilo s přispěním Oázy. Máme tady výstavu krásných fotek, ty fotky mají duši, mají příběh. Jsou nádherný, bylo těžký vůbec vybírat. A myslím si, že bychom ještě mohli udělat další výstavy ze spousty dalších hezkých fotek. Takže podle mě ty krásné snímky jsou středobodem té výstavy. Snažili jsme se doplnit tu výstavu některými artefakty, které můžete najít ve vitrínce. Máme tam i třeba zlatou medaili z mistrovství světa z roku 85, máme tam zlatou medaili takových klavických korunovační klenoty ze 70. let. A máme tady několik dresů, které buď to jsou originály hraný, anebo vlastně ukazujeme vůbec poprvé. Takže to jsou takové zajímavosti. Já ještě jednou děkuju Oáze, děkuju Ondrovi, děkuju vám, že jste přišli, děkuju moc fotografům za jejich dlouholetou skvělou práci, protože já mám dva fotografy, který by mi mohli, který extraligový kluby závidět. Já nemám jedno, mám dva, pánové, děkuju vám, říkám, že mám.